Já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát se opět budeme držet té linie lehkých tanků, respektive linie, řekněme série dvou replayů s lehkými tanky. Minule to byla velmi povedená bitva s typem 62, tentokrát to bude velmi povedená bitva s osmičkovým německým lehkým tankem RU-251. Tento stroj jsem si koupil zpátky, vlastně jsem... On vyšel někdy v aktualizaci s nějak třeba dva, nevím vůbec, bylo to nějak někdy... Tuším počátkem roku 2016, takže ten stroj už mám vyzkoumaný hrozně dlouho, teď jsem si ho jenom, nebo respektive jsem se dostal k tomu, našetřil jsem si kredity a koupil jsem si ho zpátky s tím, že jsem si teda koupil i lightweighta, protože to jsou vlastně takový ty desítky těch lightů, nejvyšší týry lightů, tak jsem si řekl, že si je koupím. Jsem teda na mapě přítel lodí Yamato a rozhodl jsem se sem rozjet na mid, abych si něco spotl, což se mi taky povedlo a hnedka tady vám budu prezentovat cílu tohoto stroje a to je jeho DPM a rychlost, celkově pohyblivost. Tento stroj totiž má maximálku 80, má skoro 800 koní, váží 27 tun, takže je to opravdu velmi, velmi svížný vozítko. To DPM je brutální, tady v této bitvě jsem ještě navíc neměl ani nabiják, tam jsem měl zatím pouze optiku s nabijákem, už to mám teda full equip, nabíjí mi to 4,8, tak něco. Fakt to DPM je velmi pěkný. Plus, všimli jste si, že jsem si tam nabil Hčko, to z jednoduchého důvodu, a teďka to uvidíte na tom ISku taky. Tento stroj má na Hčku 102 mm penetrace a to vám umožňuje probíjet spoustu věcí Hčkama. Třeba takhle na zadek, IS 3 jde probít na zadek, IS 8 jde probít na zadek a prostě vy nabíjíte těch zhruba 4,5 sekundy a dáváte za 300. To je velmi pěkné, to DPM je fakt super. Takže ta bitva se teďka vyvinula velmi rychle, vlastně uplynuly 2 minuty hry a už je to 4v4. Teďka tady ten, to AMXO, Hčka jsem se ho krásně zapálil a budu do něj dál spamovat ty Hčka, ona to je velká krabice, tak není problém. No a teďka jsem si myslel, že už jsem pomalu mrtvej, protože musím zabít to AMXO a valí se sem Kenix Tiger. AMXO zabil naše sůčko a já jsem, nebo jsem se pokoušel zabít, bohužel mi byl vyžrán. No a ten špic mě teďka rašuje. On to nedělá úplně špatně, protože ví, že mají přesilu. Takže jsem mu dal ránu, on mě taky. A teďka se na zádech objevil panter, což je velmi nepříjemný. Dal jsem ještě ránu do špice, ale teď jsem v crossfireu. A panter má velmi brutální DPM. Ovšem já ho probiju i takhle bez problému hečkem do boku. Takže jsem se ho teďka začal obtáčet. On mě tady teďka mysne. A já se pokusím ujet, bohužel on mi stihne ještě tu jednu ránu dát, nicméně já jsem do něj dal několik Hček. Ty Hčka jsou fakt užitečné, já jich na tomto stroji vozím 10, nebo dokonce 11 a už jsem je moc krát vystřílel. Tak, Pantera jsem si vyřídil, vidíte, že to nebylo nějak náročné, protože ten stroj je fakt strašně rychlý. Teďka tady se na mě valí špic, bohužel mi dá ránu, ovšem mě se podařilo zabít. A nyní v tomto okamžiku už jsem 1v1 s tím, že já mám něco přes 10 HPček a nepřátelský Kenix Tiger, který je v topu a má 1600, je full HP. Tak, co teďka musím udělat je, toto je vcelku otevřená mapa, takže já se potřebuji dostat co nejdál od něj, případně si to zahrát na camo bonus nebo dohled, protože v oba tyto aspekty tento stroj opravdu má, disponuje velmi vysokými hodnotami těchto obou aspektů. Dohled 260 v základu a camo bonus je jeden z nejvyšších na týru. Takže tak, najel jsem si teda sem do toho křoví, vlastně k jejich bázi s tím, že jsem doufal, že ten Kenix Tiger se bude zdržovat někde tady, řekněme na té louce a já se ho spotnu a budu se moc rozhýtovat. Tento stroj má zase taky zajímavý 90 mm dílo, který teda kromě super Hček a dobrýho DPMka taky činí v celku slušnou penetrací 180 na APčku, což není mnoho, ale těch 250 na hitu je docela slušná hodnota s tím, že tento stroj má takovou zvláštnost, že obvykle hity lítají hodně pomalu, ale u ručka lítají hity mnohonásobně rychleji než APčka, takže se s hitama i líp paradoxně střílí na větší vzdálenosti. Kenix Tiger tady nebyl a teď jsem se všiml, že začal kepovat. Já mám takřka jistotu, že ten kep spotnu odsud a že on mě nebude moc naspotit zpátky, což se taky za malý okamžik ukáže, že jsem se opravdu spotl. A teďka bude trošku smůla, tahle rána nebyla doměřená, ale trefil jsem to zábradlí, to byla škoda. On neví, on svítí, jak se tam nějak motá. Tohle jsem trefil tu loď, to taky mohlo trefit. Teďka ho tuším, probiju do boku věže a poslední rána se mi taky nepovede, protože ho dignu do boku tam, kam to předtím
Nebo tam, kam to mělo projít. A teď si ten Koenigsegger už zajel tak, že na ně nemůžu. A jelikož kepuje a mám zhruba jenom minutu a půl do konce, a takových 75 sekund, než on stihne dokepovat, takže tak tu minutu čtvrt, musím jet. A teďka nevýhoda, teďka fakt lituju, že mě ten špic trefil. Protože kdybych měl třeba ještě o 100 HPček víc, tak bych se ho mohl obtočit a nalepit se mu na záda s tím, že bych se nechal třeba od něj za 50 naramovat. Takhle, když jenom se o mě lehonce otře, tak já umřu. Takže já si ho musím útočit tak, abych se ho ani nedotkl, což je na takhle malém prostoru, jako je cap oblast na této mapě, docela problém. Dal jsem mu tady ránu, měl jsem jít asi hnedka dál a měl jsem ho zkusit objet. On by se asi nestihl nejspíš otočit, ale co se dá dělat. Tady teďka on má výhodu, protože má HPčka, má pancíř a on byl teda hloupý hráč, jo, jako tady by si to. Tady si to klidně mohl zahrát na sidescrape. On vyjel, já jsem dal track s damagem, on se lekl a jel zpátky. A teďka jsem dostal takový nápad. Já si povod jedu jako dozadu, teďka nahoru, a nechám se zhasnout, tak abych nesvítil. Tím pádem ho trochu zmatu, on nebude přesně vědět, co má ode mě čekat. Tak, teďka si tady počkám, než zhasnu. A jedu s tím, že pojedu přímo kolem něj a budu doufat, že mě nezabije. Tady jsem udělal chybu, já jsem tady měl jet, já jsem chtěl kolem něj udělat osmičku, ale on stihl přebít a zabil mě. Takže kdybych to tady nepokazil, mohl jsem mít skoro 6000 damage, ale i tak velmi pěkná bitva, 5333 damage, High Caliber, Ace a Defender. Podíváme se na týmovou tabulku, kde je vidět, že jsem opravdu hrál tuhle hru sám. Ještě ten mod, který měl tisícovku, ale to je tak nějak všechno. Takže s tímto strojem se dají určitě rozhodovat bitvy a nebýt této hlouposti, tak by to mohla být fakt úplně epická bitva. Tak jo, já vám moc krát děkuju, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám toto video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem. Nyní uprostřed na obrazovce, nebo respektive uprostřed ve videu, je tlačítko, kterým můžete odebírat můj kanál, pokud nechcete přijít o další videa z mé tvorby. A kolem máte různá další videa, na která se můžete podívat a právě například se rozhodnout, zdali má tvorba stojí za to, abyste odebírali můj channel a následně mě sledovali. Nebo čistě pokud vás ta videa zajímají, tak proč se na ně nepodívat. Tak jo, moc krát vám ještě jednou poděkuji za sledování a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.